A to, co vidíte tady za mnou, je 30-kilowattový řešení kotle na dřevní i nedřevní biomasu. Jako jedni z mála, ne-li jediný, jestli máme certifikaci pro spalování rostlinných paliv. To znamená zemědělských zbytků, zbytku počištění, pelec z rostlinné výroby, to znamená slunečnice, hořčice, zřepky, cokoliv. Dá se spalovat i malý uhlí, malý ekohrášek. Velká výhoda tohohle systému s hořákem, kotlové těleso s hořákem, je v tom, že může spalovat paliva od 70 euro za tunu. Je velice široká škála paliv, které může zákazník použít. Základní rozdíl v našem řešení je to, že mu nevadí spékavost paliva, spékavost popela z paliva. Při provozu tohoto zařízení je dosahováno velice dobrých emisních limitů. Asi když se podíváte na střechu, tak uvidíte, že jsme jeden z mála kotlů, který tady vůbec nekouří. V priebehu pár rokov sme skúšali rôzne horáky od rôznych výrobcov z Talianska, Nemecka a stále sme narážali na jeden problém, že tie horáky pri spalovaní biomasy vytvárali spekance, ktorý s tým horák, respektíve kotol, nedokázal poradiť. Až tento horák naozaj nemá problém s tými spekancami a dokáže si poradiť a dokáže vytiahnuť z tej biomasy tú energiu, ktorá tam naozaj je. Vo vlastnej firme máme 200-kilowattový horák, takže vykurujeme nejaký 1000 m štvorcových 200-kilowattovým horákom a spalujeme tam akýkoľvek odpad z poľnohospodárskej produkcie, či to je odpad z čističiek, či sú to pelety, agropelety, zo slamy, zo sena. Takže poviem na rovinu, sme maximálne spokojní s týmto horákom.